Psí útulek v Mariánských Lázních uspořádal v sobotu 15. prosince den otevřených dveří. Návštěvníci přinesli dobroty a další potřebné věci a pejskům udělali radost také vycházkami. Teď tady máme 13 pejsků, z toho jsou asi 3 teda neudatelní, že jsou starý nebo zlí, ale jinak jako dobrý. Máme prázdno, půlku útulku máme prázdnýho dlouhodobě. Zajímalo nás, kolik pejsků se v útulku v Mariánských Lázních v roce 2018 vystřídalo. Takže se přijalo kolem 50 pejsků a kolem 50 pejsků se taky udalo. A hlavně děkujeme taky našim lidem, že v Kauflandu a v Tesku sem tam někdy skončí dobrůdky taky pro ně. My to pravidelně vybíráme a určitě prostě to skončí tady u našich pejsku. Na den otevřených dveří zavítalo do útulku spoustu hodných návštěvníků. Pokud jste to však nestihli, nezoufejte, dárky můžete pejskům přinést v týdnu vždy od 13 do 17 hodin a o víkendu od 9 do 12 hodin. Samozřejmě budeme za každý dáreček rádi, protože před Vánoci, to už tady musím poděkovat pak paní Voltrový, že se o ty pejsky stará tak hezky, že je to výsledek, že je tady jenom 13 pejsků. Měli jsme taky Vánoce, kdy jich tady bylo přes 50. Já jsem se přišla se podívat na pejsky, protože pejsky mám ráda a přinesla jsem jim různý dobroty a pomocky. Na závěr ještě poděkování. Děkujeme obě dvě všem občanům Mariánek i z okolí, který přijdou, udělají si čas s pejskama ven, přinesou nějakou tu dobrutku, protože jak to je, po Vánocích se budeme chystat, že jich tady bude víc, těch nepřaných dárků. Já bych chtěla poděkovat teda základním školám, protože teď se sem chystá v úterý mateřská škola Vora, ve čtvrtek přijede základní škola z Kinžvartu a po novém roce přijedou děti z Ušovic, ze základní školy, ty nám teda poslali sponzorský dár, co vybrali na nějakém bazárku hraček. Takže opravdu všem moc děkujeme. A my obě dvě přejeme našim občanům a všem, kdo mají rádi psy, mají rádi i lidi. Krásný Vánoce, šťastný nový rok a všem babičkám a dědečkům apeluju, nekupujte živý dárky, ty pak skončí u nás. Děkuji.